Vítejte u nového videa na kanálu Zek. Na světě se vyrábí obrovské množství figurek, které se vůbec nepovedly, nebo jsou naprosto nenáviděné. V dnešním videu si ukážeme ty nejšílenější a nejhorší figurky všech dob. Na webu justfun.cz je speciální článek o Tarim a jeho figurce. Podívejte se tam přes odkaz ještě před začátkem tohoto videa. Madame Web. Ve světě Marvelu je Madame Web paralyzována, slepá, telepatická, jasnovidná mutantka. Ta tedy pracuje jako profesionální médium. Dokáže tedy Spider-Manovi pomoci nebo ho naštvat. Její akční figurka je ale stará paní sedící na židli a nikdo na světě to už nemůže změnit. Chopper z filmu Starsky Hatch. Vytvoření akčních postaviček z filmu Starsky Hatch v roce 1978 byl skvělý nápad. Vytvoření postavy informátora Huggyho Beera a spousty dalších, ne tak hlavních postav je v pořádku. Zde ale vidíte nějakého náhodného chlapíka s vousem, který se v show vůbec neobjevil. Tak proč je sakra mezi nimi? Antivirus Bruce Wayne. Existuje pravděpodobně hodně špatných figurek Batmana s křiklavými barvami a sněžnými doplňky. Bez ohledu na to, zda mají tyto postavy nebe, pirátské klobouky nebo obrovské zbraně, všichni mají jednu společnou věc. Jsou to postavičky Batmana. Toto ale není vůbec Batman, jelikož nemá svou masku a to jeho výstroj je navíc úplně otřesná. Jake Sully na vozíku. Jake Sully na vozíku je hlavní postava filmu Avatar. Někoho napadlo, že by mohla být i jeho figurka v jeho lidské podobě a ne v té modré. Tato postava je však paralyzována od pasu dolů a jeho jediným rozumným doplňkem je tedy jeho invalidní vozík. Přestože je princip dobrý, faktem zůstává, že zbytek figurek z Avatara jsou mimozemšťané, monstra, mechové a vojáci. Pokud by si tedy děti koupili takovouhle postavu, zvolili by si asi jeho modrou verzi, jelikož s ní se dá alespoň lépe bojovat. Tarryho figurka. Poslední dobou se na československé YouTube scéně probírá Tarryho figurka. Pojďme se nejprve zaměřit na vzhled jeho figurky. Jen se podívejte na ten velký krk, co pak je tady nějaká velká žirafa? Figurka je navíc vyrobená z pryskyřice a je velmi křehká, takže si jí malé děti můžou jenom vystavit. O její křehkosti se mohlo přesvědčit spoustu lidí, včetně slavných youtuberů, protože jim přišla údajně rozlámaná. To může docela naštvat, jelikož stojí okolo 1500 korun. Důvodem poškození téhle figurky je možná to, že je od výrobce špatně zabalená. Všichni víme, k čemu všemu může dojít během přepravy. Tady však tvrdí, že jídení youtuberi rozlámali ještě před unboxingem, ale proč by to dělali? Co si o tom myslíte vy? Koupili byste si jeho figurku, nebo případně některé figurky z dnešního videa? Tak jsme opět na konci tohoto videa. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak by byl rád, kdybyste moji tvorbu podpořili palcem nahoru, odběrem a sdílením. Tak se mi loučí Zek. Čau.